Mě baví vytvářet. Ano, správně, něco se chystá. Chtěl bych psát příběhy, knihy, všechno to vyjde. Tu dal srandu, že vydám knížku. Napsaných asi 13 kapitol. Kupujte moje knížku, pokud už je vydaná. Ještě jsem ji nevydal. Se mu já pokusím něco prodat z tohohle kanálu. Ahoj, ahoj, jsem zpět a dneska vám řeknu příběh. Příběh starý jako ani moc ne, no. Protože se stalo mně, tak vlastně ani nemusím se dneska nic psát, mám takový trochu podcast a jo, no o co jde. Řekl jsem si, že je hrozně zajímavý příběh o tom, jak jsem dělal řidičák a že je to příšerně vtipný a všechno tak, takže jdem přímo do toho. Píše se rok 2024 a já jsem si řekl, no, já jsem si neřekl nic moc, ale rodiče byli jako, hej, potřebuješ řídit. A já byl jako, ne. A to bylo spíš rok 2023. No, ta debata pokračovala docela dlouho, ale nakonec byli jako, OK, my ti přispějem tady nějakou částku. A OK, tak začínám šetřit. Teď se to začíná zdražovat, ten řidičák, úplně jakoby nehorázně rychle, nehorázně moc, takže to bylo 100% dřív než 2024. Zdražovalo se to rychlejc, než já jsem stíhal šetřit, takže jsem se na to vybodl. Koupil jsem si nějaký věci, co jsem chtěl, ale neutratil jsem ty peníze od našich, zase taková, to byla sviňárna. Teďka zpátky, 2024, říkám si, tentokrát šetřím fakt, takže fáze první, šetření je za mnou, konečně mám ty prachy, jo. Už jsem se našetřil normálně 20 000, dneska to tolik stojí, jdu najít autoškolu. Nemůžu ji najít. Nikde ji nemůžu najít. Projíždím tam prostě sídlištěm, no zpětně jsem zjistil, že jsem úplně slepej a byla tam celou dobu, ale jako dost schovaná prostě v paneláku, máš normálně bytovou jednotku, nebo jak se tomu říká, to asi takhle přesně ne. Představ si, že máš prostě v paneláku pobočku autoškoly dole. Tak přesně tak tam byla. Když jsem ji nenašel, vybodl jsem se na to na další 2 týdny, potom jsem si zase řekl, OK, je čas, pořád jsem nepocítil jakoukoliv touhu řídit, ale jdu tam na tu druhou pobočku, co oni v Brně mají, tu už jsem našel a říkají mi, dobrý den, pane, máte tady potvrzení od lékařky, že můžete jako bydlet autoškolu a já, co? A oni, jo, takže já jdu zpátky do mýho hůdu, tam mám svoji lékařku, takže zaklepu, není otevřeno, super. Takže další den volám doktorce, to je jak překážkový běh už teďka, jakoby dostat se k tomu řidičáku. Takže volám doktorce. Ano, prosím, tady, no, nebudu říkat jméno. A já jí říkám, haló, paní doktorko, já bych potřeboval, jakoby, papír, že můžu řídit. A ona, no, tak to já si vás ale musím prohlídnout, že jste zdravý a tak. Takže jsme se domluvili, normálně termín. Už to chci tipnout. Už si říkám, OK, pohoda. Jakože řekla mi, že zaplatím 500, ale tak jinak pohoda, to se ještě nějak vejde, ještě mám jako nějaký peníze, co jsem si tady nechal na křupky. Můžu dát jakoby těch 5 kil a furt mám na tu autoškolu. Pak jsem zjistil, že to stojí 21 000, ale to je věc druhá. Takže pokládám mobil a nenou, počkejte, jo, a já jsem, co jste říkala? A já jsem říkala, počkejte. A OK, čekám. A ona, no. Přečetla jsem si, že máte prý poruchy pozornosti, podezření na ADHD a úplně. Jo, no a proč to teďka jakoby s tím stopujete hovor, který jsem chtěl no protože jste chtěl řidičák a vy nemůžete řídit, pokud nemáte dobrou pozornost a úplně. Prosím, cože? Kam tím míříte? No, znám jednoho psychologa a úplně. Co? Dopravní psycholog, zase nebudu říkat jméno. Když to zkrátím, já s ní hádám prostě dalších 5 minut, nevím, 10 po tom telefonu, on už tam má další lidi a já prostě ne, fakt nechci k žádnému psychologovi a ona, ne, musíte to, já se nemůžu vzít na sebe takhle, vy jste někoho srazil a já bych šla sedět a úplně, jste si jistá, a ona, jo, to tak bylo prostě špatný, velký špatný, já bych vám potvrdila, že jste zdraví a vy nejste zdraví a já úplně, já jsem zdravý, já jenom prostě jsem neuměl napsat tvrdý a měkký i tak rychle jak ostatní děti a ona, jste budoucí vrah, típám mobil, nakonec jsem tam došel, udělal jsem tu prohlídku a říkal jsem si, že ji přesvědčím jakoby face to face. Prostě jsem se zkoušel domluvit, nešlo to, tak jsem přemýšlel, že změním doktorku reálně, že prostě budu mít jinou obvoďačku, ale to se mi zase taky nechtělo, takže jsem si řekl, OK, tak si odložím celou autoškolu, protože už mi došlo, že když mi řekla, že bude to stát dalších 1200, tak už nemám na tu autoškolu, zase prostě budu muset našetřit a potom teprve tam mít. Já jsem prostě fakt šetřil třeba rok na to, abych měl tu 20.
jdu za tím psychologem, no já napřed mu volám a jsem jako tut, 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 dobrý den, tady pan blablabla. A já, dobrý den, tady pan Pokorný, prý k vám musím jít, protože prý blablabla, jako už jsem byl docela navostřený ještě po tom telefonu a on, jasný, jo, dobrý, tak si připravte prosím občanku, 2,5 tisíce a počkej, cože? A on, jo, to je prostě normální běžná cena, nevím, co na mě řvete, a úplně, jo, mlouvám se, já jsem už naštvaný předem, tak se na mě připravte. Takže mám termín asi za měsíc, aspoň jsem mezi tím našetřili peníze, jdu tam, naklepu tam, čau. Jo, oni jeli plavat, já teďka dabuju video. Ono jak foukalo, tak to podle mě zhodilo ty zátarasy, tak tam někdo mohl spadnout. No, jo. My jsme jeli včera kolem a bylo to spadlý, no. Jo, to byla mamka. Budu dabovat dál, nemyslím skončil vůbec. Šel jsem na tu adresu, tentokrát jsem ji celkem v pohodě našel, dobrý, nikdy jsem tam jako nebyl v životě, ale... Řekl jsem si... Jo, když už jsem se to zaplatil, jdu si s ním hezky popovídat prostě, klehnu se na ten gauč, on mi bude ukazovat trolšácha a nebo něco takového, přesně tak to je určitě u každého psychologa vždycky všude, to byl nějaký dopravní, nebo ukázal maximálně semafor, a to asi jestli mám barvičky. Každopádně, jsem tam u něho a říkám si, mám fakt náladu se s ním aspoň popovídat, že jo, když už jsem jakoby si to platil, tady tu službu, prostě on mě bude úplně analyzovat, takže ale první co, tak on mě posadí k počítači a já jsem jen jako... Jo, tohle jsem si možná i jakoby nahrával, protože jsem si říkal, hej, budu mít prostě alibi, až mi někam do zprávy napíše, že jsem prostě psychicky vyšinutej, tak já budu se moct odvolat a říct, že hej, tohle jsem ale vůbec neřekl takovou věc, prostě on to usoudil na základě něčeho jiného. Možná ještě seženu tu nahrávku a můžu ji tady pustit, jak jsem klepal do počítače, kterému mě posadil a řekl, napřed otestujeme vaši pozornost prostě a... Mě to nebavilo a měl jsem prostě takovou náladu trochu prudit. Takže pokaždý, když jsem jakoby klepnul do toho počítače, tak jsem nahlas říkal ty věci, co dělám. Samozřejmě tenhle test byl jako, jak rychle mi klesne ta reakční doba nebo tak, když mě tam nechá díl. Takže jsem tam půl hodiny takhle nahlas říkal ty věci. Klepal jsem do toho jak datel. Ty žlutý kroužek, tento signál znamená, že máte tak rychle, jak je možné stisnout žlutou klávesu. Nyní si to prosím vyzkoušejte. A, modrá. A, žlutá. Žlutá asi. Zelená. A bílá. A červená. Ne, to dlouho tohle. 1 minute later. Nyní si můžete procvičit všechno spolu. Barvy, zvuky, právě. Jasněčka. A few moments later. To je profík. Velmi dobře, nyní můžete začít samotný test. Jednotlivé barvy a zvuky se budou objevovat velmi rychle za sebou, takže nebude možné reagovat na všechny podněty. Pokračujte s tím smutním modré klávesy. Blue. Bílá. One eternity later. Konec testu, on přijde za mnou a říká mi, aha jo, tohle skóre, to je nadprůměrný, tak já si říkám. Takže ty jsi mě poslala, nechala jsi mě platit 2,5 tisíce na základě podezření na poruchy pozornosti, jen aby mi vyšlo, že mám nadprůměrnou pozornost, pokud jde o řízení. A on, no dobrý, takže tady mám nějaký dotazníčky, prosím vyplňte to. Jsem seděl u toho stolu a vyplňoval jsem asi, nevím, 6stránkový dokument, prostě dotazník na škále a naprosto souhlasím až naprosto nesouhlasím. Jsem odpovídal na otázky typu, prostě když jsem v místnosti, v místnosti plné lidí, radši se držím u kraje, nebo se prostě držím uprostřed místnosti a takové prostě věci. Já jsem se zamýšlel a odpovídal jsem nad to. Byl jsem tam asi hodinu, potom došel s dalším dotazníkem a byl jsem tam další hodinu. Jo, naproti mě byl nějaký kamionák, co se tam pokoušel obnovit to, řidičák. A tak už jsem jakoby to nečetl na hlas ty otázky aspoň. Říkal jsem si, jo, ok, mám rád svoji žiletkově tvarovanou čelist, takže radši prostě budu sticha tentokrát. A plnil jsem test. Plním a asi 5. otázka už šla tady k tomu tématu a říká, někdy bych zkusil bungee jumping. Naprosto souhlasím, až naprosto nesouhlasím. A já si říkám, to je někdo fakt tak blbej, jako už u té první otázky jsem si říkal, je někdo fakt tak blbej, že mu nedojde, že ho prostě tady ten dotazník má analyzovat, jako tohle je dopravní psycholog a ptá se mě na tohle. Proč by se na to asi mohl ptát?
Takže tam dám naprosto souhlasím, protože mi je úplně jasný, že to je ta věc, kterou potom řekne, proč jste dal naprosto souhlasím u bungee jumpingu, vy jako chcete jezdit moc rychle, nebo chcete prostě, nevím, předjíždět zprava a takové věci, jako můžeme vám vůbec jakoby udělit řidičský průkaz, nebo budete ohrožovat každého na silnici. Takže jsem dal naprosto souhlasím a jako čekal jsem prostě, co tam potom bude za tu debatu, kterou se mnou povede. Těšil jsem se na to a úplně se mi to potvrdilo, když třeba za dalších 10 otázek bylo zkusil bych někdy paragliding a potom zase prostě zkusil bych extrémní potápění, jo, mám rád prostě spíše intenzivní zážitky, nemám problém překonat strach a takové věci. Mimo jako jiný osobnostní otázky tam bylo furt dokola dávaný něco jako tenhle člověk bude jezdit jako prase, anebo nebude jezdit jako prase. A já jsem to prostě vyplnil tak, jak jsem měl tu náladu. Bylo by jakoby jasný, že mě to má jakoby analyzovat, ale prostě jsem se úplně těšil, co mi na to konečně řekne. Úplně uvidím ten jeho pohled a bude jako, pane, nechcete tady do Airbnbčka, co pronajímám, takový polstrovaný. On dojde, vezme si ten druhý dotazník, řekne mi, počkejte 10 minut, já se na to musím podívat, potom se zase uvidíme a OK, dobrý, čekám v té místnosti. On dojde zpátky a jako ještě dřív, než jako vlastně já začnu nějak mluvit nebo něco, prostě protože jsem počítal s tím, že napřed řekne něco on, tak první, co řekl, bylo, no, vyšlo vám to tak, pane, že vám to můžeme dát, ten řidičák, tak já si říkám, hej, tak to nebude žádný ten talk s tím gaučem, prostě koženým a těma rolšachama, že jsem se na to těšil. Ale říkal si, jo, tak budu sticha, protože evidentně mi to chce dát, tak aspoň už můžu dom. Ale pokračuje, věta pokračuje jeho a říká, no jenže je tam jedna podmínka, já jsem říkal, jsem v podmínce, nebo... A on, vyšlo vám v tom testu naprosto jasně, že nadměrně, takhle to bylo, nadměrně vyhledáváte vzruchy. To znamená, že můj psychologický posudek je takový, že vám můžeme dát pokus na to dělat autoškolu bezpečně, ale pod podmínkou, že nebudete moct jezdit rychleji než 110 km v hodině. A v tu chvíli jsem si říkal, a sakra. Protože, co mu mám teďka jako říct, jako já mám mu říct, ale pane, já jsem celou dobu jakoby věděl, že tyhle otázky jsou takový, jako to jsem říct mohl asi, ale je to tím stylem prostě, jej, mě se to nepovedlo, můžu dostat druhý pokus. Nevím, bylo to takový blbý, no, v tu chvíli už jako, ale já jsem to celou dobu věděl, pane psycholog, to byla sranda. Jo, on totiž neřekl, on prostě neřekl, co všechno to znamená, těch 110 za hodinu a prostě jsem říkal, jo, to je nějaký papír, který nikdy nikoho nebude zajímat, hlavně 110, když pojedu prostě po okresce, tak zastaví kohokoliv a když pojedu 110 nebo 112 třeba teda po dálnici, tak mě nezastaví nikdy. Takže jsem říkal, to je úplně jedno, jdu tam, naštvaný, bez peněz, za doktorkou, ta říká, aha, jo, to jste dopad, a já říkám, no a tu pozornost, že tu mám nadprůměrnou, a ona, cože? A, takže jsem jí dal další 5 kilo za posudek, jdu dom, mám na tu autoškolu, dokopal jsem se třeba až za 3 týdny tam jít, protože prostě byl jsem úplně otrávený, nechtěl jsem to dělat, došel jsem tam, zaplatím to a oni, OK, nashledanou. A nikdo mi nikdy vlastně jakoby v té autoškole, když jsem tam došel, neřekl, jakože, aha, jo, tak každou středu tady máme teorie, choďte na ně, až je budete mít odchozený všechny, tak začnete chodit na simulátor, potom začnete chodit na jízdy a to už vám všechno řekne ten instruktor dál. Ne, oni byli jako naskladanou a nevím, jestli si předpokládali, že jsem se to někde vyčetl z křišťálový koule, ale prostě jsem to asi vědět měl nebo něco. Takže jsem šel dom a říkám si, no co teď, no. Tak naštěstí mě naše otravovali, takže jsem nakonec zavolal tam znova, jestli se můžu domluvit jízdu a ona, na teoriích už jste byl a no ne, ale jo. Ale auto je zbraň, to prostě si nemůžete vůbec dovolit, napřed jsou samozřejmě teorie a úplně dobře, kde jsou ty teorie? Uklidněte se, pane, jste v pořádku, naprosto v pořádku. Kde jsou ty teorie? A ona, jo, to je tahle ulice, ta, kterou jste našel minule a OK, tu najdu. Zkusím si dát tu jízdu, to je to ten simulátor, jo. Uvidím, co všechno mi chybí a na jaké teorie potřebuji jít, protože oni nemají ani stanovený, že by potřebovali povinně, že musím udělat ty teorie, jen říkají, že se předpokládá, že už to budu vědět. Takže mám za sebou 2 teorie, nebo 3 a jdu na simulátor. Na tom simulátoru jsem asi 3krát naboural, srazil jsem 2 kance a 1 babičku,
Jako bez srandy, teďka vůbec nepřeháním. Tam prostě byl nějaký mod, že jedeš celkem rychle na mokru a najednou ti tam běhají kanci a babičky do silnice. Padají tam stromy, prostě je tam Armagedon totální a ty to máš prostě projet, takže jo, dobře, narazil jsem, párkrát jsem naboural. Ale, co je hlavní, no nic moc jsem se nenaučil, mi přijde na tom simulátoru. Potom zpětně třeba předposlední jízdy v té autoškole jsem mu řekl, hele tyjo, teď mi napadlo, že když pouštím spojku, tak bych mohl dávat plyn a ono to bude mě chcípat. A on jako vážně? To mi říkáš teďka na předposlední jízdě a úplně, no nikdo nikdy mi to neřekl, takže ne, my jsme vám to řekli dávno a blablabla. Takže tak, dodlám ty simulátory, srazil jsem pár babiček a on mi říká, týpek sedí za mnou. Poté, co jsem tam prostě zmasakroval celý domov důchodců a říká mi, jo, to vypadá velice dobře, takže příště prosím přímo za volant, domluvte si to tak za týden a opět. OK, jo, beru dom, jdu na jízdu, on mě teda vezme prostě tam někde na parkovišti, jezdíme. Pokud chcete vědět, jak probíhají jednotlivé jízdy a fakt se něco naučit z tohohle videa, tak jste tu špatně, tady se to nedozvíte. Hele, jezdili jsme trochu po parkovišti, potom jsme jeli do provozu, takhle to asi řeknu. Domluvíme se další 3 jízdy a já si říkám, ty jo, tohle bude celkem v pohodě. Pak jsem si zlomil nohu. Jako hodně. Paní, zlomil jsem si nohu, asi budu muset zrušit nějaký ty jízdy a ona, aha. A jak dlouho ji budete mít zlomenou? Ano, trčí mi z toho drát ven z kosti, takže asi celkem dlouho. A ona, jo, to byste jezdit nemělo. Auto je zbraň, vy byste někoho zabili. Hej jo, proto volám. No, tak jsme zrušili jízdy. A 4 měsíce jsem tam nebyl. Popisovat všechny věci při té jízdě by bylo asi další 2 hodiny. Kdybych měl dát třeba nějaký příběh, co mě celkem pobavil, tak jeli jsme někde v Mariánském údolí a byla tam škola. Měla tam prostě nějaký výlet, šli všude rozprostření přes tu silnici a vidí, že proti jede auto, co jsem já. Tak většina uhla, ale jeden frajer šel v prostředku dál a prostě čekal, co se stane. Jakože jestli já zabrzdím, nebo prostě se mu vyhnu, tak jsem mu jakoby začal uhýbat. Říkal jsem si, asi by tomu instruktorovi vadilo, kdybych mu zaprasil vnitřnostma 15letého kluka podvozek. Ale on ne. Já jsem začal zatáčet jako doprava víc, abych mu jako uhnul a on mi chytil ten volant a říká, jeď dopředu, on uhne. Jako nejeli jsme moc rychle, ale říká si, OK. Jakože malinko, aspoň jsem ubral tu nohu z toho plynu, aby z toho, on se toho asi všiml, ale nic mi neřekl, jedem rovně proti němu a kluk uskočil na poslední třeba 2-3 metry prostě z mýho pohledu doleva a já jsem si říkal, Takže jo, dobrý, vyjeli jsme ven z Mariánského údolí, tady ta storka končí. Takže jo, OK, odjezdil jsem všechny jízdy, je den, kdy si říkám, jdu na zkoušku, udělám test, easy peasy, naučil jsem se na to 50 z 50, hotovo. Čekáme tam na toho inspektora a je tam několik borců a ptají se mě, který inspektor byl na tom testu, jakože kdo tam s váma byl? A já říkám, no, takový vysoký, košile, vousy na vajíčko a oni úplně, ne, tak to jsem v pytli, dobrý, jdu si. Rovnou šetřit na další autoškolu a opět, aha, jo, to zní dobře, že? A jo, asi jsi taky skončil dneska. Musím teda přiznat, že to, že mě nakonec taky vyhodil na té první jízdě, nebylo kvůli tomu, že by on udělal nějakou sviňárnu. Já jsem celou dobu jel docela dobře, jednou jsem se koukal na řadící páku a on mi říkal, jako, to byste vážně neměl, zpětně mi to říkal, ale to bych vám to ještě dal. To, že jsem nakonec nedal přednost na hlavní, jo, to by mi to asi nedal žádný inspektor, takže musím uznat, že bylo úplně jedno, že jsem měl špatného inspektora. Dobrý, dojedu tam, jsem smutný, bylo to asi kilometr před koncem, končí jízda. Každá kondiční jízda mi říkají 990, prosím. A ano, miluju vám platit peníze. Takže první zkouška stála 700, další kondiční jízda stála 990, tak jsem se koupil jednu. Jdu na druhou zkoušku. Po té kondiční jízdě, kdy mi celou dobu jen řval na mě, jak nemám co dělat na silnici, že všechny zabiju a tak, že jsem prostě úplně neschopný, proč vůbec chodím k těm zkouškám, tak jsem se nějak vzal do hlavy, že neumím řídit, nevím proč, nevím, jak jsem k té myšlence přišel, nemůžu úplně říct, že jako neměl důvody mi to říct, ale ten způsob, kterým mi to řekl, mě možná dostal toho stavu, že jsem došel k té zkoušce, druhý, takhle se mi prostě klepe noha na pedálu úplně. Tím pedálem, prostě dám tu spojku, chcípne mi to málem už u rozjezdu a dobrý, vyjedu, udělám jednu chybu, druhou chybu, třetí chybu, potom tam zase stejná situace, že mám dát přednost a moje nohy zatančily nějaký kankán na všech pedálech, jako zastavil jsem se, ale slyším za sebou, no, tak tohle byl asi finální zmatek, po tomhle beru červenou propisku a úplně ne, pak už jsem byl úplně vyplay, tak jsem si zaplatil další 4 kondiční jízdy, 990 x 4,
je částka, kterou bych asi zvládl spočítat, kdybych na to měl srdce, ale odmítám. Takže něco jsem tam zase jako poslal v tuhle chvíli, vzhledem k tomu, že potom jsem ještě platil každou tu, jako ten pokus byly další 400, tak mě ta autoškola stála kolem 30 000. Jdu teda na tu kondiční jízdu a jedeme tím místem, kde jsem na té první jízdě nedal přednost. A on mi říká, vidíš to, co já? A já úplně, myslím, že vidím to, co ty. Oni tam postavili semafor, který tam nebyl a byla tam prostě jen ta značka dej přednost v jízdě, takže jako jo, vlastně fajn, že mi to nedali, pokud bych nedával lidem přednost v jízdě, ale zároveň 2 dny po to tak tam postavili semafor, který by mě tuhle chybu asi už jako nenechal udělat. Takže si říkám, jo, dík za info, brácho. Třetí pokus jsem jel, vlastně moc pěkně bych řekl, mám to, dali mi to, hotovo. A jo, a příběh končí vlastně až tím, že jsem teda dojel zpátky k magistrátu, vystoupím z toho auta a proto jsem tady celou dobu mluvil o penězích a oni mi říkají, jo, tady máš ten papír, běž si s tím zažádat tady kousek na úřad prostě o vystavení řidičského průkazu, potom ti to asi za 20 dní dají. A už tam skoro jdu a říkám ještě, nestojí to ještě něco náhodou? A oni, 200, to už je v pohodě. A já se tak jako zamyslím, cože vlastně mám na účtu, cože mám v peněžence a jsem jako, na sklep, jdu tam a po cestě volám mamce, ať mi pošle 2 kila, protože jsem byl úplně na dlažbě tady po tom zážitku a asi ještě se z toho finančně budu zpamatovávat. Takže volám mamce, mami, nemáš 200 a ona, čemu, co ta jízda, modlíme se za tebe a já, no jo, dal jsem to právě a nemám už na to, abych se tady požádal a ona, jo, super a posláme, myslím 3 kila dokonce, doma na mě čekala čokoláda, já jsem si vystál frontu asi hodinu, dali mi to, nebo jakože řekli, že mi to dají. A ta týpka mi tady vlastně ještě řekla, pane, jak jste přišel tady k tomu omezení na 110 za hodinu? A to je dlouhý příběh. Ale jo, příběh končí tím, že to budu mít teda přímo v řidičském průkazu. Nevím, mám řidičák s podmínkou, nebo jak to říct. A pokud bych chtěl vlastně jakoby změnit tenhle verdikt, tak bych musel znova k tomu dopravnímu psychologovi zaplatit 2 500 a vyplnit tentokrát normálně ten test. Ale pro tentokrát vítězství a content.